třeba lučina jako termizovaný sýr není žádná velká paráda. O jídle. Podcast o nákupním chování, principech správné výživy i dovednostech ve stravování. S produktovým vývojářem a spoluzakladatelem startupu Prime Jakubem Přibylem. Ahoj Kubo. Čau Ondro. Ty seš naturopat nebo výživář? Dá se to takhle říct česky? Výživář? Naturopat ne, no, asi výživář. Výživář. To znamená, radíš lidem s výživou. Ano, odborník v oblasti výživy. Odborník. Asi. Specialista. No, toť otázka. Ale jo, jo. Hele, ale většinou ty lidi za tebou jdou s nějakým asi problémem, nejenom, že chtějí upravit stravu jen tak, že se špatně vyspali, ale mají nějaký asi problém, ne, často. Jaký to jsou ty nejčastější problémy? No je pravda, že ke mně se obvykle většina klientů dostává už s nějakým problémem, protože nejsem jako úplně snadno dohledatelný a nikde se moc jako neprezentuju, takže jsou to lidi, kteří aktivně vyhledávají ty informace a nějak se dostanou jako k tomu, co dělám já, k té personalizované výživě a řeknou si, aha, to by mohl být nějaký můj jako složitý individuální problém ve vztahu k výživě. No a ten problém vlastně? No, je to spojený s trávením, ale já bych ještě častěji řekl, že to je s latentní formou podvýživy, s podvýživou v tom moderním pojetí slova smyslu. To je to, čemu se já věnuju posledních několik let a v podstatě pro mě žádný tvůj zdravotní problém není záhadou, protože ke mně ještě nepřišel nikdo zdravej, jako ve smyslu, že bych viděl, že má v pořádku výživu. Tedy a co to, je ta to, čemu se věnuju já. Jako ta, v tom slova smyslu. No, chybí mu spousta důležitých kofaktorů, který vlastně jsou důležitý pro to, aby to tělo klidně i imunitně mohlo dobře fungovat. Dám-li příklad, pokud ti chybí selen nebo zinek, no tak prostě budeš mít nedostatečnou tu endogenní antioxidační kapacitu, to znamená, to tělo nemůže vlastně správným způsobem odklízet vlastně ty volné radikály, nebudeš mít dostatek kofaktorů pro to, abys vůbec mohl metabolizovat ty základní makroživiny, to znamená bílkoviny, tuky, sacharidy. Ten člověk nemůže být zdravý už z tohohle toho jednoduchého principu věci. A ono to nevadí, když seš v podvýživě nějakou krátkou dobu nebo nějaký nárazový období. To se děje, je to v pořádku, jako evolučně. Ale ty lidi mají tak špatný stravovací návyky, že jsou v tomhle stavu chronicky. Mm-hmm. Jo. A ta imunita teda znamená to, že jim se to projevuje, že jsou třeba furt nemocní nebo nějakým způsobem pokašlávají, mají takový ty rýmičky a to je pak postupně jako vede k tomu, že je to už začíná štvát. To se může projevovat různě a samozřejmě roli v tom hraje genetika, ale ty si musíš uvědomit, že ten gastrointestinální trakt, teda žaludečně střevní, je vlastně nejdůležitějším imunologickým orgánem vůbec. A pakliže prostě je tam nějakým způsobem narušená ta imunitní bariéra, a nebo ten imunitní systém je nějakým způsobem vlastně nešťastně jako drážděný skrz ty složky potravy, které prostě každý den tam posíláš, tak máš zdravotní problém. A jestli to je nadváha, obezita, což je zdravotní problém, nebo jestli to je prostě nějaký kožní projevy, nebo autoimunitní projevy, to už se může projevovat různě. Mm-hmm. Ale tam to všechno začíná. Takže ta imunita souvisí každopádně s jídlem a dovedeš si představit, že to je asi nějaký komplex dalších problémů? Určitě. Je to, já se zaměřuju na to jídlo, jo, takže já nebudu tvrdit, že to je jenom jídlo, pochopitelně to by bylo bláhový, ale prostě je to ústřední téma, je to důležitá součást toho zdraví a víme to jak historicky, tak prostě i ty data pořád jako víme ze zemí třetího světa, jako když budeš hodně špatně živený, tak je to neslučitelný se životem vůbec. A to se tady neděje v tom západním světě vyspělým, na tom nejsme tak ekonomicky nešťastně, aby ty se jako tady umřel hlady na ulici, možná někdo, ale bavme se jako obecně. Ale naprosto běžně se děje, že ty lidi opravdu jedí tak příšerně špatně, že sice jim nechybí energie, kalorie, ale chybí jim, jak říkám, spousta těch důležitých esenciálních živin. A tím pádem to tělo je zatížené z jedné strany tím, že vlastně musí metabolizovat nějaký odpad, ať už je to nadbytek cukru, nebo nadbytek nějakých nevhodných forem tuku přepálených a tak dále, nebo klidně i jednorázové nějaký nadměrné množství bílkovin, taky se to děje často. Na toto tělo není jako zvědavý. Umí to kompenzovat, otázka jak dlouho a s jakou genetikou. A z druhé strany seš vlastně zatížený tím, že ti právě chybějí ty důležitý kofaktory na to, abys to mohl nějak efektivně vlastně tohle zvládat.
ale lidi mají pocit, že nejedí až zas tak špatně docela často, protože mají pocit, že vlastně, tak co, daj si maso, daj si brambory, ale nemají pocit, že vlastně to je tak jako strašný. No, tohle mě nepřestává fascinovat. Na jedné straně teda máš potraviny, které já jsem přestal jako vlastně jim věnovat pozornost už několik, možná dekádu. Příklad prostě, já se opravdu nedívám, kolik stojí lentilky, tatranka, já to úplně ignoruju, ale uvědom si, že tady je spousta lidí, kteří to normálně konzumují v podstatě na denní, týdenní bázi. Jo? A argument jako, že to teda nedává smysl. Za prvý nedává smysl vůbec produkce takových potravin a už vůbec ne jejich konzumace, tak argument jako, že jednou za čas to nevadí, tak mně přijde úplně... Mně to prostě nedává smysl a byl bych už zprostej a měl bych spoustu příkladů, ke kterým bych to přirovnal a nelíbily by se ti, možná by byly ani nepublikovatelný, takže možná pojďme od toho. Ale, a druhá věc je, teda tyhle lidi ke mně tak často nechodějí, ale ke mně se dostanou lidi, kteří už se snaží ten problém nějak aktivně řešit, takže sami vyhodnotějí, OK, tohle není jako úplně dobrý, takže si ten jídelníček hodně vyčistí na takzvaný základní potraviny. A tam pořád za mě jako nejseš úplně v bezpečí. To je falešný pocit bezpečí, je to iluze. Já tyhle ty zdraví potraviny, jako doopravdy zdraví, tak jak to bylo historicky, ta kategorie neexistuje, ale asi si rozumíme, jak to myslím, tak oni už neexistují. Já to přirovnávám k safari, to je prostě jako zážitkový lov na nějaký opravdový potraviny. Těch je tak málo, těch producentů, kteří dokážou produkovat takovouhle kvalitu, že ty potraviny jsou extrémně drahý. Jako na úrovni, vůbec nemáš představu o reální ceně potravin. To znamená, první problém je v tom, že je těch lidí hodně na planetě a musíme hledat možnosti, jak vlastně tu produkci potravin zlevnit. A samozřejmě, když něco chceš ošidit, někde zlevnit, nebo respektive, když chceš něco udělat levně, tak většinou utrpí ta kvalita. Je to tak? Jasně. Jo? Takže logicky taková ta konvenční produkce už sama v základu není v pořádku a nemůže být, všichni to víme. Myslím odborníci, odborná veřejnost ví, že prostě takový kvantum potravin nelze produkovat v té přirozené správné kvalitě. Jo, teď otázka, co je kvalita, ale tohle je první problém, že běžný spotřebitel si tohle neuvědomuje, ani nemůže. Já to po něm nemůžu chtít, já se o to zajímám 20 let a objevuju stále nový a nový souvislosti a řekněme nějaký objektivní ukazatele kvality. A ty na to nemáš nástroje, abys to jako běžný spotřebitel posoudil. Takže když jsi v tom normálním konvenčním sektoru... Co je špatně na tom chlebu, který si dokoupil do supermarketu? Jestli můžeme začít vlastně se bavit o typech základních potravin a vlastně jak jsou špatně vyrobený teda? Pokud prostě ta půda dneska je obhospodařovaná tak, že ty v podstatě jako uděláš sterilní, pak tam teda nasadíš nějakou monokulturu, tu pokropíš na listu a dáš jí tu výživu napřímo, včetně jako agrochemikálí. No tak čemu se divíš, jako že tam nejsou žížaly, že když zavedeš sondu, tak zjistíš, že tam prostě nic není, tam je rostlina. To je jenom držák pro tu rostlinu. Jako, no jasně. A myslíš si, že tady z toho jako vzejde něco v top kvalitě, to není možný. Takže ano, budou tam nějaký základní komponenty, ale není to v pořádku. A největší otázka tady, která se jako přetřásá, je, jestli to jde v takhle enormním měřítku produkovat, řekněme, nějakým inteligentnějším způsobem v biorežimu nebo v nějakým integrovaným režimu hospodaření. A my víme, že to jde, nebo respektive máme na to ty dovednosti, máme ty znalosti, ale ta poptávka je tak malá a ten tlak je tak malý, že to je prostě nějaký okrajový procento. A tím pádem to, na co běžně narazíš, už v základu je znehodnocený tím, jak to vzniklo. A vím i ty lidi, kteří mi vstoupí do programu a opravdu teda jako se aktivně snaží to nákupní chování zlepšit, tak je to pro ně obrovský šok. Za prvý, jak je to jako nedostupný, nebo není to na každý benzínce, jak říkám. Tam koupíš dneska úplně ty sušenky a chipsy a bagety, úplně tam se najíš v pohodě, jako když neřešíš tu kvalitu. Ale v momentě, kdy řešíš tu kvalitu, tak máš docela problém se k těm potravinám dostat. Je to hrozně logisticky náročný. Je to náročnější. Jo, hrozně. Nevím, jestli jich použil, ale prostě je to o tom, že to netvoří ten standard. No. To znamená, není to na každém rohu. Ty se o to musíš aktivně zajímat a dá to trošku práce, to jako plánovat, hledat a tak dále. Ale jde to.
A ty producenti, kteří to dělají kvalitně, tak nemají čas na to dělat nějaký bombastický marketing a vozit ti to až ke dveřím. Opravdu na to nemají čas. Hmm. To znamená, tam je ještě jako pořád velká díra na trhu a jsou tady už skupiny jako je Cuk a vidíš ten tlak i na, v supermarketech, Rohlík, jo, a tyhle ty služby, tak se snaží tam tu nabídku rozšiřovat a zlepšuje se to. Ale je to relativně jako pomalý tempo, takže ta drtivá většina potravin i v tom základním sektoru je pořád jako strašně mizerný kvality. Já 99% z toho ignoruju, protože to jako za to nemá smysl utrácet. Ale právě, že to, že to je mizerný kvality, není na ten první pohled vidět. Pojďme si aspoň fakt krátce říct. Když si koupím to moje rohlík v supermarketu, proč jsem nevyřešil ten svůj problém? Je? Takže když pominu tu samotnou kvalitu vstupní suroviny, to obilí, tak tam je ten druhý faktor a to je ta technologie zpracování nebo to, jak to zkulturníš. Takže člověk tohleto docela dobře ovládnul historicky za těch tisíce let, se naučil vlastně to obilí a na tu rostlinnou složku, která je poměrně problematická stran antinutričních faktorů a dalších problematických látek, tak se to naučil ovládnout tak, že třeba ty potraviny tepelně opracovává, takže zlepší stravitelnost škrobu, luštění, nebo je prostě nějakým způsobem fermentuje, klíče a tak dále. A pečivo, který je z obilí, tak tisíce let bylo vlastně fermentovaný. To znamená, tu práci za tebe v tom trávení odvedou ty mikroorganismy a vlastně ti to obilí, který je poměrně náročný na trávení, tak ti ho předtrávějí. V momentě, kdy do toho vstoupil ten průmysl, tak vlastně si řekl, aha, tak tohle to hrozně moc trvá, je to náročný na čas a poměrně i na péči, protože jako starat se o ten kvásek, tam jsou nějaký tři stupně, jo, a každý potřebuje jinou teplotu, jiný čas, je to poměrně náročný, že to nemůže dělat kde jaký rekvalifikovaný dělník po dvou hodinách a už vůbec to neuděláš z rozmrazeného polotvaru a už vůbec to neuděláš nějakým zlepšujícím pekárenským přípravkem. Jinými slovy, zase do toho vstoupil biznis a řekl si, tak nikomu to nevadí, pojďme to ošidit, on si toho nikdo nevšimne, takže nejvíc ušetříš na čase a na místě, na prostoru. Takže prostě dělaj to z předpřipravených vlastně, řekněme, průmyslových těst, nebo ze zmrazovaných polotvarů, anebo celou tu dobu zkrátěj na minimum času, přidaj tam aditiva, který to vlastně nastartují, urychlej a bum, ušetřil si třeba 2 dny práce. Hmm. To jsou docela jako velký peníze. Jasně. Takže ten tmavý rohlík jako není to řešení? Ne vůbec. To si jako škodíš. No. To už bych radši používal bílý pečivo. A proč? To tam toho ještě víc v tom tmavém? No tak tam právě tím, že jsi to ošidil na tom čase a jsou tam v tom i tyhle ty vlastně, i to celý zrno, že tam jsou i ty obalové vrstvy, tak je to hodně problematický z hlediska toho trávení a to střevo s tím má velký problém. Mm-hmm. Takže ta bílá mouka, tam je metabolický problém, že ti do toho oběhu vstoupí relativně lehce využitelná energie a rychle využitelná energie a ty pokud nemáš velký výkonnostní výdej jako metabolický, že by si sportoval nebo prostě měl těžkou fyzickou práci, tak to tělo neví, kam tu energii uložit. Takže buď z toho tloustneš, anebo z toho nějak zdravotně neprospíváš, protože to tam nemá co dělat, taková nálož cukru. Jsou to ty prvotní krůčky k oslabení té imunitě třeba, že pak máš nějaký projevy? Jsou kožní, akutní, nebo? Ono tě to oslabí okamžitě, jo, ale to tělo vydrží docela dlouho to kompenzovat. A zase je to řada. Když jsi mladší, tak vlastně. Jasně, jako mladý člověk to vydrží díl, geneticky dobře postavený člověk to vydrží díl, ale ten negativní vliv je tam okamžitě a na každýho. Prostě. Ale je to narušení homeostázy. Jo, ale ty si možná zvykneš na to oslabení, jakože už to tolik nevnímáš. Ne? Máš třeba pokles energie nebo pokles třeba i ty senzoriky, tak vlastně ty to pak už vůbec nevnímáš a vlastně seš v tom poklesu trvalým, takže to nějak neřešíš, ne? No tak to je výhoda lidí, zvyknou si na všechno. Proto jsme tak efektivní druh, jako ty si zvykneš každý den chlastat. Jo. A vydržíš nesmysl úplně strašně dlouho. Jo, takže ty si zvykneš i na to, to je právě i kontraverze umělých sladidel a dalších prostě aditivních látek. To je úplně zbytečná diskuze. Pochopitelně, že to škodí, protože to zastírá nějaký problém, který ty přestaneš vnímat, přestaneš ho vidět. Přijdeš o to intuitivní stravování, přijdeš o vlastní instinkt. A já to teda pozoruju u malých dětí, a to jako i u kojenců, nebo kojenci, dobře to ne, ale batolata. A ty tam pozoruješ stejný problém jako u těch dospělých lidí a tam není ještě to rácio. Ten jako malý človíček batole nemá úplně jako reklamní nástroje, nebo chápeš, není vymytej ten mozek. Reaguje fakt jako na prostoduchý podněty. A normálně vidíš tam přesně tyhle ty stavy závislosti
a to, jak snadno jako podléhá té iluzi bezpečných chutí, unifikovaných chutí, a vlastně pozoruju tam poruchy příjmu potravy potom. Jo, že vlastně pak už ta jiná chuť je pro ně strašně tak nebezpečná, neumí to vyhodnotit. Jo. To znamená, takováhle oběť v podstatě, to je experiment jako tak, já ho pak dostanu do poradny, když mu je třeba 8 let a on jí jenom prostě sladký na snídani, jo, sladký na oběd, sladký na večer. Hmm. To je pro nás samozřejmě bezpečná chuť historicky, protože to je ta dobře dostupná energie, takže výborný palivo na nějaký okamžitý výkon. Ale k té snídani se ještě dostaneme, ale ještě jenom u té technologie zpracování, pojďme říct v pár větách, jak se podobně asi znásilňuje třeba výroba toho těch mléčných výrobků. Ty mléční produkty, to je poměrně rozsáhlá kategorie produktů, takže bychom je museli probrat jako jednotlivě, ale už v základu teda, když vezmu to, že se dělají z mléka, tak zase ta péče o zvířata, ta kráva prostě není nalizovaná na to, aby si krmil vysokoenergetickým jádrovým krmivem a aby dojila třikrát denně, což se děje, 10-15 litrů. Jo, na normální farmě dojíš jednou denně a seš rahat a ten rozdíl je jako markantní, takže dobře můžeme argumentovat tím, že to je dělaný na ten výkon a že tam prostě všechno je dělaný na to, na tu maximalizaci produkce. Ale my víme, že samozřejmě ta kvalita jde dolů. Je to zase kvantita, kvalita. To je první faktor. A mohli bychom se bavit potom i o genotypu zvířete, o tom, jaký je rozdíl, když tam je volná pastva, když to je celoroční ustájení, jo, a ty zvířata neviděli nikdy slunce a pastvu. Má to mlíko jiný složení, jako ve smyslu třeba některých? Má jiný složení zase ve smyslu těch kofaktorů. Jo, to znamená, to je pak to, co ta věda vždycky úplně senzačně objevuje. Je, on je nějaký menakinon. On tam byl vždycky, ale najednou ti za posledních 50 let v důsledku tady těch intenzifikačních postupů zmizí a začnou se objevat problémy, které historicky nebyly. Jo, to je třeba vitamín K2. Mm-hmm. A je to samozřejmě víc, jo, ale to jsou jednotlivý příklady. A, takže první věc je zase péče o to zvíře a vlastně o jeho výživový stav, ve kterým vstupuje do té laktace, aby mohlo dávat to mléko. A druhá věc je samozřejmě to, jak potom to mléko technologicky ošetříš, zpracuješ a tam se opět šetří. Třeba lučina jako termizovaný sýr není žádná velká paráda. Mm-hmm. Jako tam nezískává žádný zvláštní benefity. Poměrně z to mléko jako znásilnil a nevytvořil si z něj nic jako zásadně lepšího. Vidíš, ale přitom si lidi myslí, že zrovna lučina asi je super produkt pro děti. Mm-hmm. A co tam je tak špatně? Co je ta homogenizace toho mlíka? Je tam víc zásahů. Jo? První věc, že je fajn, když to mléko na to skulturnění má svůj čas a prostor. A to už je jako něco, co se ti nelíbí. Ta termizace je strašně rychlá, jednoduchá, zabere to málo času. Jo, a je to hned hotový, tavený sýry taky jako. A když chceš nějaký vyzrálej sýr, tak jako hodně štěstí máš. Jako 2 roky o něj pečuješ, chodíš ho každý den třeba obracet a nějak kontrolovat. Jo. A jsou tam, ta sýrařina je fakt řemeslo, který ovládá pár lidí na světě, aby mohlo tohleto jako dělat. A ty lidi mají obrovský know-how, takže to v tom průmyslu se ti s tím nikdo trápit nebude, takže se dělají vlastně ty sýry, ať už sladký nebo kyselým vysrážením, tak se prostě dělají takhle jako zrychleně a co nejjednodušeji. A ten spotřebitel tím, že si na to zvykne a bere to jako běžnou součást toho jeho akupního chování, tak pochopitelně to neví, nevěnujete mu pozornost. A složitě se to vysvětluje, protože ta bílkovina tam bude pořád jako stejná víceméně. Takže kdo se dívá na mléční výrobky jako na zdroj bílkoviny a vápníku, tak tam to nenajde. To tam tak nějak plus minus bude stejný. Ale to, co to dělá v interakci vlastně s tím lidským zdravím, s tím metabolismem, s tím, řekněme, intestinálním terénem, s tím střevním zdravím, tak tam je ten zakopaný pes. Takže když to mléko pasterizuješ a pak ho nějakým způsobem vlastně standardizuješ, to znamená odstředíš ten tuk, pak to zase nějak skládáš zpátky, aby ti z toho teda vyšla ta správná tučnost, kterou ten spotřebitel jako zrovna v tom regále hledá, tak už si to jako rozložil a zase spojil. To je docela problém, že už se ti to nikdy nepodaří spojit tak, jak to ta příroda vymyslela. A samozřejmě s tím souvisí homogenizace a standardizace toho mléka. Všechny tyhle zásahy se ukazují jako poměrně problematický, ale dejme tomu, že by to bylo téma na dlouhou diskuzi. Jak je potom ten tuk aterogenní, jak se jako metabolizuje. Aterogenní znamená? Jednoduše ti ucpává cévy.
Jo, že jako škodlivější teda. Je škodlivější, jo. A to je jako téma k diskuzi a museli bychom tady mít nějakou oponenturu a odborníky, kteří se mezi sebou pohádají, ale v zásadě je to zase logický. Že ty malý tukový globule se prostě tráví rychlejc a zase, v jaký situaci to potřeš? Když seš na kapačkách určitě, ale v normálním denním režimu opravdu nechci jako výživu do žíly. Na to ten trávící trakt není uspůsobený evolučně. A druhá věc je, že ty, když to neskulturníš, to znamená, zkrátíš tam ten čas na to, aby si to mléko přeměnil do nějakého produktu, co dává smysl, jako je sýr, tvaroh a tak dále. No, tak zase ty breberky tam neodvedly tu práci, kterou měly a musí to odvíst to tvoje tělo. A mléčná bílkovina, tuk, nebo respektive to mléko není tady udělané pro tvoji parádu a výživu. To je tady udělané pro to, aby to tele nebo aby to mládě rychle rostlo. Takže jsou tam různý růstový faktory, jsou tam anabolické bílkoviny, je tam rychlej cukr, disacharid, laktóza. Je to všechno udělané pro krátký období růstového sportu. A ne proto, aby ty se s tím každý den jako krmil na snídani, na večeři a podobně. Takže na to, abys to mohl dělat, tak tam musí být právě ten člověk, který to ovládl po tisíce let a přišel na to, jak to skulturnit, aby ty jsi to mohl používat, i když to pro tebe není určený. To znamená, v tom supermarketu ty bys našel třeba tvaroh, který bys tam dokázal koupit? Tu první kategorii nenajdeš. Ten tvaroh, který fungoval stovky a tisíce let a nikomu neškodil. Takže, i když tam je třeba biotvaroh, který jako někdo řekne, prohlásí, že je teda jako biotvaroh, tak stejně bude technologicky špatně? V drtivé většině případů jo. No. A to znamená, to bio není všecko, je potřeba se koukat vlastně, jak se to vyrobí. Bio je docela základ, je to fajn objektivní ukazatel, jeden z těch objektivních ukazatelů toho, jak ta potravina vznikala, ale vůbec ti neříká nic o technologii zpracování, o složení toho výrobku, jo, to už je potřeba zase to svoje nákupní rozhodování dál jako kultivovat. Pojďme se možná ještě jenom krátce zastavit nad problematikou ryb, protože to je taky potravina, kterou dost lidí považuje, že je 100% zdravá. Vidíš tam podobné problémy nějakého urychlování nebo nějakého výkrmu a je v těch rybách to, co tam historicky vždycky bylo? Teď myslím prostě vitamíny. Není, je to úplně stejný. Je to úplně stejný příběh. Zase se na to musíš dívat od základu, to znamená, pokud máš prostě mořskou rybu z prostředí, který je takhle jakoby zatížení tou činností člověka. Je to hodně kontaminovaný. A druhá věc je, že samozřejmě do toho zase vstupuje ten intenzifikační faktor, takže udělají prostě klece někde v moři, tam se dá maximální obsádka, co to vůbec kapacitně zvládne, navočkuje se to antibiotikama. Jo, pořád se to zlepšuje, aby z toho byla větší výtěžnost a ta potravina byla levnější a dostupnější pro více lidí. A to je problém, to je iluze. Ty potraviny mají nějakou svoji hodnotu a nejsou to primárně potraviny. Je to primárně nějaký život. A ty prostě pokud už takhle znásilníš, už za tu hranici lacinosti, tak to odneseš na tom svým zdraví. A je to vlastně spravedlivý. A musíš to dát plusy a mínusy. Takže když porovnáš tu rybu, která pochází z přirozeného prostředí, to znamená, vedla plnohodnotný život, byla v nějakým v přirozených podnětech toho prostředí a ty pak teda ty z ní pak uděláš tu potravinu, tak obsahuje to, co má z hlediska těch nutričních faktorů. Pakliže ty to celý vlastně uměle designuješ, to znamená, nasadíš tam nějakou obsádku, všechny ty kroky úplně optimalizuješ a jedno, jestli to jsou klecový chovy, jestli to jsou recirkulační systémy, nebo jestli to jsou nějaký sádky sladkovodní ryby, nebo jestli to je rybník hospodářský, kde prostě ty toho kapra jako zase dokrmuješ. Jo. To je všechno špatně, protože to mění vlastně složení potom toho výsledního produktu, ať už z hlediska kompozice mastných kyselin nebo nějakých těch mikronutrientů. A to dost zásadně, to už jako dneska víme. Jo, takže řekněme, nějaký konvenční losos bude obsahovat ty omega-3, kvůli kterým si to většina lidí kupuje. Nikdy si nekupujte konvenční losos a úplně se toho zbavte, to je na úrovni prostě lízátka. No. Takže je to zbytečné. No to není zbytečný, to vám škodí. Jako to je ve válce, když bude potravinová krize, tak asi vezmeš za vděk cokoliv. Tohle to ale nehodnotím. Já hodnotím, že ty se každý den dobrovolně rozhoduješ, co si do toho
svýho života pustíš a pokud tohle, tak je to jednoznačně chyba. Ale proto já ani, Ondro, nechci, aby někdo si myslel, že musí mít toho divokýho lososa za 1200 kilo. Ne, ale jenom ať nepopírá, že takhle je to vymyšlený, takhle to funguje dobře a my hledáme ty cesty, jak to udělat líp, chytřejc, aby jsme teda nasytili těch 8 miliard lidí a současně jsme úplně jakoby nešli za tu hranici, kdy už nás to zdravotně poškozuje. A to ten losos nebo kapr jako za 150 korun, to je. Složení tuku bude úplně jako průserový u tohohle, u téhle ryby. Jo, takže nějaký kompromis hledáme. Ale nezapomínal bych na to, že takhle to vypadá vlastně v tom ideálním světě. To bych ukazoval jako, ať se na to nezapomíná, že takhle vypadala ta nejvyšší možná kvalita toho jablíčka, který má nějakou chuť, má nějaký má spoustu takových těch sekundárních rostlinných metabolitů a je hrozně zajímavý. Ale tohle už neplatí pro supermarketový jabko, který je jako uhlazený, sladký, unifikovaný. Jo, z toho neuděláš prostě nic. Hlavně, že není strupatý, hlavně, že ho mám celoročně, ale vlastně nutričně to postrádá jako smysl. No, pojďme se mrknout na ty skladby těch snídaní, které obecně lidi považují za, řekněme, normální. Mm-hmm. Jak bys to tak jako oznámkoval postupně? Tak kategorie nejhorší je, pokud někdo jako ráno vstane a ve spěchu vdechne koblihu podcukrovanou a zapije to kafem a běží do terénu, že jo, podávat ten výkon. Tak jenom pro jistotu, je to prostě problém díky tomu cukru, nebo díky tomu... Díky všemu. Tam nevidím nic jako správného. Možná kdyby ne, tak podá lepší výkon, než když prostě vdechneš takhle jakoby přepálený tuk, rafinovaný cukr, nic tam není, nic, co to tělo potřebuje, kromě té rychlé energie. A to už jako podle mě můžeš rovnou přejít na enterální nebo parenterální výživu do žíly a bude to dost podobný. Takže vlastně ten člověk ani nepotřebuje zuby, nepotřebuje na tohle nic, jako začne vlastně velice rychle neprospívat. A jsou teda genetické anomálie, že jsem viděl jedince, kteří to vydrží opravdu jako roky. Neuvěřitelný. Ale samozřejmě jede na dluh takový člověk. Tak to je ta nejhorší kategorie. Pak máš takovou tu kategorii, že teda samozřejmě každý to ví, že to není úplně jako ideální řešení. Jo? Ale typicky mladý člověk tady není proto, aby jako se realizoval ve zdraví výživě. Takže ho zajímají jiný oblasti a pak třeba tě to dožene a zamyslíš se, řekneš si, dobrý, já to zkusím zlepšit, vlastně co je na tom, dám tomu trošku pozornosti. No a teď to začne. Nebo prostě záleží ti na zdraví dětí a tak dále a teď to začneš vyměnit a uděláš jim takovou tu klidně rýžová kaše, jo, pohanková kaše, ale z těch právě z těch instantních. To je jako level 1? To je level 1, takže ty si jako myslíš, že od těch krosantů a koblih a nevím, sušenek a co tě napadne, slazených nápojů, teda nápojů přejdeš jako tady krádoby primárním potravinám, ale pořád seš jako hodně ještě na začátku a za mě v kategorii, která by ve školním známkování byla za 5 prostě. Jasně. Nic to neřeší. Jako. To hodně lidí možná... Určitě je to potěší. Má problém pochopit, že vlastně mysleli si, že vyřešili to, že si koupili pohankou kaši a ono ne. Ale začínal jsem taky, protože prostě táta jí nějak a ty to vyhodnotíš, že to jako není dobrý, protože nevím co, protože třeba snídá uzeninu a knedlik, jako, chápeš. A ty si řekneš, dobrý, tak jak já to budu dělat, nemá žádný vzor. A začneš hledat a prostě narazíš na tady ty doporučení, cereální snídaně, všude to vidíš, má to největší prostor, možná v regálech, jako samostatný regál, takže si můžeš vybrat barvičky, příchutě, kategorie věkový a tak dále. No a tak tady tím začneš a jsi v té kategorii vysoce průmyslově zpracovaných výrobků na úrovni fast foodu. Jasně. Prostě něco zaleješ vodou a ono jsou takový ty amarony, že máš jako hotový jídlo. Jo. Ale nemá to nic pojďme ještě spoštní. O level dál, v čem můžeme být ještě lepší. Kdybychom to chtěli opravit, zase se posunout, tak pak teda se začneš dívat teda potom třeba kvasovým chlebu, což je fajn, nebo po těch primárních jako celozrnných nebo cereálí, jako máš ovesní vločky, pohanka, kroupa, jáhly, vynikající proso. A teď to vlastně musíš teda nějak uvařit, nebo teda v tom případě chleba, ten je nejjednodušší, protože ten je vlastně instantní, ten nakrájíš a máš to obilí už v té správné kvalitě. Zatímco právě ta pohanka, jáhly, jo, a tak dále, tak to vlastně musíš nějak předzpracovat, udomáčet, vařit a zase už to není sranda.
Takže tam se s tím potom pracuje i z hlediska nějaký kulinární invence, co si teď můžeš jako ty dovolit v té praxi, co zvládneš prostě aplikovat, praktikovat. A typicky to pak končí tak, že se právě udělá chyba v té bílkovině, že si řekneš, tak už mám ten celozrnný kvasový chléb od řemeslný pekárny, perfektně, prostě drahý, špičkový. Takže jsem to vyřešil. Dáš si na to farmářský máslo a teď těm dětem nebo sobě prostě si řekneš, tak já tam dám med, protože to je fantastická super potravina. A zní to dobře, ale je to koncepčně jako dietologicky úplně špatně. Jakože tam je, že to je hodně cukru? Není, je tam jenom cukr cukrem, když to řeknu jednoduše. Jo? Nic jsme moc nevyřešili, chybí tam právě ta bílkovina. Takže kdyby to byl člověk, který pak jde jako klopkat na pole, tak asi docela, řekněme, sice by dostal strašně brzo hlad, už asi za hodinu už by, jako, už by asi kručel, ale on by tu energii využil do toho pohybu, do té dřiny. Takže teoreticky bychom mohli polemizovat, že pokud bude dlouhodobě prospívat, tak asi ještě jako přijatelný. Nemyslím si, že mu tam chybí bílkovina, dost zásadně. Ale většina lidí, když to nezasadíš do téhle tvrdé dřiny, fyzický, tak si tím škodí. Protože to tělo tam dostane obrovskou porci nějakého substrátu, který v tu chvíli absolutně jako nepotřebuje. Kdybys měl na ruce displej, jako chytrý hodinky, který by ti hlásili, co teď to tělo vlastně doopravdy chce a naučil se s ním komunikovat, ti řekne, tohle opravdu nechci. Tam není nic z toho, co jsem potřeboval, co jsi mi to proved. Jo. A tohle se děje každý den, protože ty jsi z toho vytvořil návyk. Ty trošku zmiňuješ pořád ten pohyb. To vypadá, že ten pohyb je velký bráška té stravy, jakože vlastně bez toho pohybu jako bych měl jíst asi trošku právě jinak. Ne, já to myslím ještě trošku jinak, že nejsem tak naivní, abych si myslel, že výživa může za všechno, ale je tam právě obrovská korelace s tím pohybem. To znamená, když ten člověk je jako aktivní a má v pořádku vlastně, řekněme, úroveň pohybových aktivit, které jsou nějak systematicky vykonávané, tak si v té výživě může dovolit daleko víc chyb, nebo řekněme trošku víc v tom, jako můžou v tom být větší výkyvy a nebude ho to tak poškozovat. Ale v momentě, kdy ti ještě odpadne tahle složka pohybu, což je pro to tělo naprosto přirozený a jsme na to vlastně zase evolučně naprogramovaný, tak ti chybí jeden důležitý faktor, který o tom rozhoduje, jak vlastně to, co jíš, na tebe působí. A o to potom musíš být vlastně dietně striktnější. Pak jako se musíš rozhodnout, co tím jídlem vlastně vytvoří za situaci. Dobře, pojďme k té praktické části. Jestli si můžeme vlastně teda říct, z čeho bych si ty jídla měl připravovat. Tohle bude velice obtížné z toho důvodu, že já, když už si skrz tu svoji zkušenost představím konkrétní případy, konkrétní lidi, tak vždycky někoho urazíme. Jo, protože prostě někdo to dělá nějak a funguje mu to skvěle a teď já budu tvrdit něco úplně jiného. No protože ta jeho metabolická situace je úplně jiná. Genetika je úplně jiná. Jo? Denní režim je úplně jiný. A on řekne, co to jako plácá za nesmysl. No ty říkáš, nebo takže, jsou důležitý ty principy, tak možná určitě. Já nevím, jestli jsme schopní říct princip, z čeho by se třeba ta snídaně mohla jako skládat. Musíte to brát tak, že to bude hodně zjednodušený. První, co ten člověk udělá, tak tohle to chování vezme a vylepší ho. Jakože si koupí lepší pečivo, lepší sýr, lepší uzeninu, lepší vločky nebo lepší nějaký mix. Ale nezmění to chování. Vůbec tak. Tomu se hrozně brání ten mozek. A to je první chování typický. Protože tohle samozřejmě možný postup, že jako opravím tu kvalitu, ty kvalitativní parametry. A už jsem si tím jako prospěl. Ale vůbec si nezměnil to chování v rámci té vlastně snídaňové koncepce, řekněme. A teď představ si, že tohle děláš 20-30 let. A já ti najednou řeknu, a teď si uděláš rýži s fazolema a jogurtem, jo, a trošku oříšku a nějaký. A teď ty na mě koukáš, jako co z toho jako máš vytvořit za snídaní pro Boha. No teď na tebe koukám jako jelen, jakože vlastně no. To jsou strašné kombinace, které ty... A jsou fantastický, ale no, musíš to vyzkoušet. Jo, ale ty lidi ti řeknou, jste se zbláznil, pane Přibyl. Ne, ku podivu jako nic neříkají. Většinou v tom návodu to dlouho ignorujou, protože tam mají tam možnosti. Takže právě strašně dlouho koukají vlastně po tom, co ten mozek zná. A to, co nezná, ignoruješ. Skoro jako kdyby tam nebylo. Pak to jednou vyzkoušej a teď to přijde. A to je neuvěřitelné, to je fantastický. To je moje nejoblíbenější, já to sní. A říkám, tak zase brzdíme, to není jako, abyste to měli každý den, je to pro zpestření, jo? Má to taky nějaký prostě svoje limity. Ale je hrozně zajímavý,
když nad tím opravdu začneš přemýšlet nekonvenčně, úplně jinak. Třeba luštěninový pomazánky můžeš připravovat, fantastická věc, na různý způsoby, jednou za týden, dvakrát za týden, hezky ti ten jídelníček zpestří, většině lidí to paradoxně chutná a pak se zase bavíme o tom, jak na to kdo reaguje, musíš zjistit tu individuální toleranci a není to chyba té luštěniny. Jo, jako když ti někdo řekne, mně potom není dobře, nebo kdo ví co, musíš trénovat. Nebo skončíš na těch cornflakech, po těch ti bude vždycky fantasticky. Yes. To je jako to jídlo, který prostě hrozně fajn se rychle tráví a chutná těm patogenním mikroorganismům, ale nic ti to nepřináší. Mm-hmm. A tady ty primární potraviny, znovu opakuju, je potřeba se k tomu postupně jako projíst, propracovat, proto tělo to může být jako úplně nový podnět. Takže jako stejně, jako kdybych po tobě chtěl, ať dlouho si neběhal, zítra jdem běhat maraton, to nejde. A takhle podobně šokově může působit klidně i třeba luštěniny na snídani, nebo rybí pomazánka na snídani, jo? Nebo polévka na snídani. Prostě spousta lidí bude v šoku, protože jediný, co znají, ať už v rámci své empirie, své praxe, nebo ze svého okolí, tak jsou tyhle ty cereály, potažmo nějaký pečivo. A když ukážeš, jako, že tam je víc možností, tak najednou je to prostě velký šok. Takže se musí postupně. Ty kombinace jsou nezvyklý. Jsou nezvyklý. Ale druhý častý problém je, že se ta snídaně vlastně poskládá chybně z hlediska nějaký týdenní nebo denní pestrosti a bilance těch živin. Že se tam něčím předávkuješ, klidně i tou bílkovinu, že prostě sní pět vajec. Jo, se zeleninou, protože to je low carb. Proč ne, jako, ale potřebuješ tolik bílkovin zrovna ty, kolik vážíš, kolik máš aktivní svalové hmoty. Takže nejčastější problém je v nepochopení vlastně toho, jak skládat talíř z hlediska poměru a zastoupení těch makroživin, to znamená bílkovin, tuku a sacharidů, na tu tvoji individuální, řekněme, situaci, zdravotní stav, denní režim, dietní cíl. Takže tohle proč, je ta, jako... proč je ta bílkovina vlastně důležitá, že na tom talíře chybí a že ty no, ji pak musíš... Protože si ji pak musíš jako vypůjčit někde z těch depotních zásob a úplně nechceš jako požírat svoji bílkovinu, protože to je energeticky hodně náročný postavit v tom organismu a je i energeticky náročný potom jako zase z toho čerpat. Takže daleko jednodušší pro to tělo je používat jako palivo pro vykrytí těch energetických potřeb vlastně sacharidy nebo tuky. A to se může dít jenom za předpokladu, teda, že budeš mít nějaký základní, pokrytou tu základní energetickou potřebu, ale hrozně důležitá jsou ty poměry těch makroživin, to znamená bílkoviny, sacharidy, tuky. A s čím se pořád setkáváme, jak jsem na začátku řekl, je v tomhle typu podvýživy, že prostě si dají na snídani kvasové pečivo, máslo a med, nebo si dají ovesnou kaši s ovocem čerstvým a trošku jogurtu. Jo, na večeři mají potom teda ten salát čerstvý ze zahrádky. Proč ne? Ale chybí jim ta s dýňovým semínkem a olivovým olejem, to je přece zdravý. No, ale chybí jim tam ta bílkovina. A děje se to často. Pak máš druhý extrém, většinou vlastně výkonnostní sportovci, lidi, kteří si prošli sportem, kde opravdu se to ví, kde se neustále zdůrazňuje vliv pitního režimu a vlastně bílkoviny a tak dále. A ty mají zase opačnou tendenci se tou bílkovinou jako předávkovat. Ale ten princip je skutečně o tom, že měl bys ten stav nebo tu výživu, ten svůj dietní směr přizpůsobit vlastně těm okolnostem, který tě ten den čekají. Ale vždycky to bude tak, že ta bílkovina by na tom talíři měla mít tvoji pozornost. A neděje se to automaticky. Pojďme ještě pro posluchače říct, který zdroje těch bílkovin si můžeme tady vyjmenovat, protože jsi říkal, že ta bílkovina je důležitá. To už se dá určitě nějak jednoduše popsat. V základu je to těch pět hlavních kategorií, to znamená maso, ryby, vejce, luštěniny a mléčné výrobky. Pak samozřejmě můžeme do toho dát další podkategorie, jedlý hmyz, řasy, jo, takový ty už jako, kde si to ty lidi úplně nedokážou představit a už opravdu potom musíš jít cíleně. A nebo taky samozřejmě i cereálie, pseudocereálie, které mají vysoký obsah bílkovin přirozeně. A co to je cereálie? Zase méně často používané jako quinoa, amarant nebo pohanka taky. A pak jsou to speciálně prošlechtěné variety dalších druhů cereálí, třeba i pšenice, jako, a dostaneš se v podstatě až na
procentuální zastoupení bílkovin, jako má maso. Mm-hmm. Jo, ale nejsou to jednoduché věci. Jednoduchý v tomhle případě ten amaranta quinoa, protože ty mají plnohodnotnou bílkovinu a procentuálně jsou, můžeme říct třeba někde kolem 14%. Maso máš kolem 20%, to hodně zjednoduším. Čili to fakt už je jako kvalitní zdroj bílkoviny. A při chytrý skladbě toho jídelníčku máš bezmasej pokrm, který ti vlastně to maso alternuje, protože se dostaneš kvantitativně na příjem bílkoviny, jako kdybys byl ten typický masožravec. Mm-hmm. Takže jde to, ale říkám, vyžaduje to prostě trošku jako jiný způsob přemýšlení a začít chytře využívat tu rostlinnou složku. A to nám trošku chybí. A že nenutíš jakoby konkrétní nějaký styl, ale že řekneš jako ne, to, tady jsou ty možnosti. Přesně tak. Ten můj způsob, to, jak já přistupuji k výživě, je, že nemám žádný vyhraněný styl. Nikdy jsem ho naštěstí neměl, nikdy jsem k tomu neinklinoval a nerozumím tomu, proč bych ho měl mít. Takže to ani nikoho neučím. Netvrdím, že je to špatně nebo dobře, jenom prostě nějak mám tam spíš víc otazníků než odpovědí. Hmm. A v podstatě za mě ten způsob je ovládni všechny ty možnosti a dej si šanci je vědomně zahodit. Ale většinou je to tak, že ten člověk se chová absolutně nahodile, neovládá nic jiného, než nějaký ten svůj jeden extrém, nebo nějaký ten výsledek prostě absolutní náhody, že prostě byl zvyklý snídat cereál, jak je snídá, ale neumí nic jiného. V životě to neuměl. Nebo naopak je takový, má jim jenom šunku a vejce a tohle, a neumí nic jiného, neumí pracovat s luštěninama. Takže první, co učím, je nauč se tady těch pět základních prostě kategorií, vyzkoušej si to, dej tomu šanci, zjistíš třeba, že tě potom líp nebo hůř, nebo a já ti to pak pomůžu interpretovat, proč to tak je, jestli jsi to někde pokazil ty, nebo jestli skutečně tohle je tvoje jako genetika, že jsme odlišní. Mm-hmm. A je poměrně zajímavý, jak na to vlastně potom ty lidi reagují a jaký rozdíly v tom pozoruješ. Mm-hmm. Jako rozdíly teď myslíš, jestli jim to vyhovuje? Nebo... Jo, tu individuální odezvu a to, v jaký iluzi a představách vlastně žijeme. Jo, typicky, když to dám například třeba žen v tréninku, jako oni mají, všichni mají obavu, že naberou nějaký svaly. Jako, že začne se, že okamžitě bude mít obrovský bicepsy. To je neuvěřitelně zábavný, protože tady jsou prostě statisíce chlapů, kteří se snaží cvičit, aby měli svaly a nic, většinou se nic moc nestane. A pak přijde holka, která v životě necvičí a já necvičím, protože já bych měl svaly. Víš, jako, že to, jako může se to stát, ale fakt si to nepravděpodobně. A v tom jídle je to úplně stejný. Oni mají prostě nějakou představu, že něco nemůžou jíst, protože by se něco stalo. Ale Aniž by vůbec měli k tomu nějaký jako racionální podklad, úvahu. Takže podle mě je fajn taková ta nutriční gramotnost, jak se teď často vlastně diskutuje tohle téma, tak jako kultivovat, zlepšovat, aby se vůbec jako někdy v tom dospělém věku dokázal poprvé sám za sebe rozhodnout, jak chceš, aby to bylo. Hmm. Protože znovu opakuju, ke mně se dostanou teenageři, kteří prostě jsou obětí svých návyků, kteří si rozhodně sami dobrovolně nevybrali. To je výsledek absolutní náhody. Neměli zrovna to štěstí v rodině, nebo měli špatný vzory, nebo cokoliv. Je to třeba i složitá životní situace, matka, samoživitelka. Je to jedno, co to je, ale neměli na výběr. Hmm. A teď najednou to poprvé v životě objevují. Poměrně náročný. Jo. Tento podcast slouží pouze k zábavním účelům. Žádné informace, které zde zazněly, nepředstavují radu. Jedná se pouze o osobní názory účinkujících a nemohou sloužit k diagnostickým, preventivním, léčebným, zdravotním nebo lékařským účelům. Pokud máte zdravotní obtíže nebo otázky týkající se zdravotního stavu, obraťte se na odbornou pomoc. Neneseme odpovědnost za případnou újmu, která vám vznikne v důsledku nesprávného naložení se sdělenými informacemi.